Tak já vás tady zdravím u dalšího streamu, teda streamu u dalšího videa. Dneska budeme dodělávat tu... Jo, nemá zapojený volant, to je super. Tak. Ale koukám, že mi nejede kamera. Takže by, už to jede. Proti světlu je to blbě vidět, ale OK. Nevadí, vy mě vidíte, mikrofon taky vidíte, paráda, takže... Dneska budu muset do toho, do obchodu a koupit balíkovačku a začít dělat balíky, protože potřebujeme pro krávy, trávy bude dost. Tady stojí pája s traktorem dobře. Ou, pěkně se to trhlo. Tak tohle to jsem nechtěl. Ten déšť mi docela tady jakože zavazí. Mlátí do toho, je to takový nepříjemný. Když člověk se podívá teďka z okna ven, tak dobře je tam hezky, ale ještě před asi pár hodinama pršelo. Takže dneska máme za úkol teda dělat balíky sena. Nejradši bych vzal ten starý, ale já ho tady nemám asi. Ten balíkovač se to háze balíky přímo do vlečky, ale to je takový jakože hodně blbé, protože my to potřebujeme potom ještě naložit a srovna vyrovnat, nebo to prostě dát. Nevím, jestli by to tak fungovalo, mohlo by se to vyzkoušet. Mě teda akorát jediný, co žbuňká, tak je želvák za mnou v akvárku. A pána za chvilku jde zpátky. Se bude zapálit. Ale jestli se přihlásí za náma, to nevím, protože ona streamuje na TikToku. Já si k tomu dám tady Semtex. Měl nějakých 20 korun, ale ty energeťáky moc nerad piju. Je v tom moc cukru. Ale mě potom bušák jako prase. A já jsem si nevzal benzín, naftu teda. Já budu muset popřípadně se dojedu, no. To asi problém nebude. Jede to pomalu, strašně to jede pomalu, mě to nevadí, jedeme se starým Zeturkem. Jo. Funguje tam na tom všechno, ale líbí se mi, jak si houpou ty řetazy tady. Musím. Vidíte? Z toho houpne, to je bomba. Mně se to třeba líbí. Starých ty světla. No prosím. Pak jedeme dál. Až přímo do obchodu jezdí tady České dráhy. Já tomu říkám koule třas. Taková stará lokálka, můžeme si třeba jednu chvíli na ní počkat, jestli nepojede. Většinou troubí, takže ho je slyšet. Jezdí tamhle zprava. Třeba pojede, až pojedu zpátky. Tady máme ještě tyč. Tažnou. To pak hodím. Pro ní skočím, až to tady zapojím. Já jsem mohl hodit blinker. Dívejte, tady už je balíkovačka.
řádkovačka, sběračka. Ale to je obracečka, potřebuji teďka balíkovačku. Doufám, že to utáhne, no, ten traktor, jinak by musela pája skočit do traktoru. Tak uvidíme, jdeme na to. Ale on to asi utáhne. Záleží, jak mi to pojede rychle, no. A to je 24-25, což to jede. Si podíval jsem se, zapomněl ještě podívat si. Světla svítí, blinker ukazuje. Si svítí všude světla, zdá se, že jo. Tu tyč jsem chtěl odníst. Tak, teď dáme sem, to nevím, co to je, to se potom nasiláš. Tak, jdeme. A už jde panína. Cože budeš si? S kýmže budu já ležet? S lebedou. No. Z Renčou, já jsem tě slyšel. Jo, do sraka. Ne, jako místa je tu dost, víš co? No, to jo, sotva se vejdem tady na pohovku ve dvou. No, tak to mi, to je přes to bříško tvoje. No, tak mi nemáš tak vykrmovat. Tak ne, co? Dáš si prdel. Ne. Ne, ježiši, to se vejde. Tady se vejdou, když se na to přijde tři, na tu pohovku. Tam můžete ležet dvě babi a my chlapi budeme dělat orál, vole, každý v jedné místnosti. No, tak to nasa. No, to jo. My si uděláme dobře. No. Takže seš gay. Takže to říkám dobře. Seš bisexuální gay. Co kecáš, jaký bisexuální gay? Co kecáš? To si říkaj, to jsou prdě. Slyšíte, je? Co kecáš, ty jo. Nevadí tě, že tě je slyšet, jo? Ne. Já mám zapnutý mikrofon. Prej, ty jsi debil, vypni to. Nebudu. Já jsem ti to říkal. Takže mi svítí zeleně mikrofon, tak nahrává a tak streamuju, že jo? A když svítí červeně, tak je jakože vyplej ten mikrofon. No, tak to dej pak někam na stream. Já to dám na YouTube, to dám, ne, no. Ne, oni se ti budou buzeranti vozejvat. Nebudou se mě vozejvat, ale potřeba, aby se mě buzeranti vozejvali. Ale zde něňo, mluč! Dostáváte oba. I za ten včerejšek dostáváte. Za co? Jo, však víte za co. Čo, já tam chrápu a oni se mi tam smějou, pičo. A ještě si mě fotěj, vole. Já jsem tě nefotila. Ne? Já jsem zavolala pouze Sašu, že mu tam spí nějaký blbeček. Jo, jasně, vole. Já, ty seš... Ty kurva, vole. Ty vole, tak to jo, no. A jak Saša vylítlo, vole. Já jsem ho viděl, jak tam vstál, a jak se pak začal smát, vole. A já říkám, ale ne, to mi musíš probrat, vole, tam nemůžu spát, víš, jak to vypadá před zákazníkama, a hlavně, když ty lidi mě znají, že to, tak prostě jsem utáhne, abych nejraději šel domů, že jo, ale už jsem, jak jsem si se, tak to na mě padlo, no, vole. Já nemůžu tam spát před zákazníkama. To nemůže tam spát nikdo, vole. Ne, já jsem šla ze záchodu a říkám, Saši, prosím tě, pojď se nám něco podívat, tam někdo spí. Šel a pak jen mám tak na tebe kouká. Já jsem ho viděl, vole. A ty jsi byl na straně, kde jsi mi děláte furt prdel. A když jsi zamykal sklep včera. No. A on říká, pane, já se těším na zajíček, musíme něco pořádně vymyslet. Dostáváte. Dostáváte, vole. A s tím jsi mě nasral, já říkám, čekám na pivo jako kokot s prominutím. Já měl žízeň jako svině. No, já jsem si šel na záchod, já jsem si šel ještě zapálit, vole, já říkám, no tak ty pičo, tak jde, a pak mi donesl ozdobenou flašku, tak říkám, na tohle to vy pičo, na, to, na takovýhle, vole, krávoviny máte čas, ale donis mi pivo, ne, vole. No, protože
No ne, já kdybych si šel ještě pro to pivo sama, ty bys mi ho ještě pak donesl, já už bych ho nedopil, já už jsem prostě byl rád, že jsem, a už jsem to pivo stejně nedopil, já jsem tam nechával asi čtvrtku, to bylo teplý jak caňky, vole. Já jsem ti šla pro to pivo, bylo tam hodně lidí, říkám, tak se jdu vyčůrat. Ale mě jaký bylo vedro, ty vole. No, hlavně tam se nedalo dýchat. Já jsem netopil. Já už jsem pak netopil, já jsem to brzo jsem to vypnul, tyjo, tam pak bylo vedro jako svině, jako když jsem si vlezl na ten parket, no to bylo, no, jak to... úplně se potili zdi, že, jak byli okrý. Ale hlavně, víš co mě, já říkám, ty hlavně je vedro, tak jsem si šla ještě zapálit a já si... A však vy jste nevětrali, tak jste měli nahoře, mělo otevřít dveře, vole. Ne, tak ono to aspoň protáhne, rozumíš, když tam pojede vzadu u hajzlu ten ventilátor, co má v rohu, tak to jenom na prostě na, aby vyschla ještě pořádně tam ta místnost, no, aby tam... Já jsem si sedla, jak jsi říkal, že kde jsem, no. Tak já vždycky jdu ven a sednu si za rohy, tam je ten kosmeťák, tak na ty tak říkám, ty jo, ono se zbalila, šla do sraka, vole, ani nedá vědět, vole, ne, že jde do prdele. Já vždycky sednu tam takhle jako za roh, víš co? Tak teď už, proč já jedu na farmu, já jsem debil. Sednul si ke mně nějaký týpek. No. Ale ten man chodí často, toho znáš určitě, jaký bezubej, vysoký. Nevím, kdo je bezubej. No to je jedno, a sednul, byl tam s Ulmanem, tak se sednul. A ne, tak mě to jedno, tak když vím, že pán nic špatného nedělá, tak proč bych jim měl hlídat, měl bych dělat scénu, tak no, tam prostě seděl. A on tam byl s Ulmikem a Ulmik se mě ptal jako... No a ty jsi tam od začátku nebyl, to bylo na začátku. Ne, to bylo pak s tím pivem, jak jsem něco čekal. No ale mohla jsi mi ho donést, jo, aspoň. Jasně. A říct, já si jdu zapálit, protože ty držíš to pivo, pak je to teplý, vole, já jsem to pak držel taky, jak už jsem chrápal s tím, že jo. Ale já jsem to pivo brala, až když jsem šla za tebou, já jsem ho neměla ne. Na cigáru. No, tak to jsi mi ho měla pro ně donést, jo. Dobře, ale tak já půjdám zpátky a no však... lidi, když pak tam jsou jen opice na ty tvoje dramy. Nějaký, je... nějaký moje dramy, vole, to nejsou moje, vole. Se z nich vždycky stanou opice. Já jsem v životě dramy, vole, co jsem hrál, tak jsem nehrál. Pičo, jak to, že to nejde? Ale já jsem je pouštěl na začátku s Děndo taky. Ještě někde před půlnocí. A to ty jsi tam, myslím, že ještě nebyl, vole. Golfky. No, já nevím. Golfky. Tak golfovej ten, vole, a ne golfky. No, já ti dám, že vezmeš kárku. Kárka bude pěkně doma, vole. Tak on dojde, ale nemůže tancovat, tak říkám, že si půjčím kočárek výškovi. No prosím, vole. Slyšíš to, dětku? Ne, jsem hluchý. No. No ale poslouchej, to jsem ti chtěla říct. A sednul si ke mně právě Ulmy a začal se mě vyptávat, jako na jestli jsem přestěhovaná a co holky a jak to snáším. A, a říká, a Kuba vlastně pak mi říká, hele, to je ale strašně velká oběť. Ví vůbec, Víťa, jako, co pro něj děláš? Však já to vím, já si jsem to... Myslíš, protože ty jsi se vzdala jak kdyby dětí pro to, aby si mohla být s Víťou. No a pak to odceru já, vole. No. Pak... Takže za to může Urmit, že jsem přišla prostě, tak? No prostě, no prosím. No to jo, ale protože jsem dostala vynadáno, že jsem byla čtvrt hodiny pryč, no. No, jsi mi mohla pro ně donést to pivo a je to, protože fakt kdyby jsem si šel pro jedno, tak to by jedno prostě zbytečně zaplacený, já nevypiju ho. Jako když zvedl ceny, jako no, tak jako. Nic, dostala jsem vynadáno, ale já říkám... No ale nedělal jsem scény jako ty, já jenom jsem tě zprdl, říkám, tyjo, tak prdelky ze mě si děláte, ale tyjo, tady čekám, já jsem fakt měl žízeň, ty vole, už. Já říkám, já se potřebuji napít a furt jsem se otáčel, jestli už donesla, nedonesla, říkám, no ty vole. A pak přijdeš vysmátá, ozdobená flaška, říkám, pičo, tak to mě nasralo, že, ale... Ale... Ne, to ne, ale tak jsem nevěděl, že kdyby přišla, tak logicky člověk by řekl, hele, dobře, tady máš pivo, jdu si zapálit, ale když si zapálit, až vím, že se vždycky někde zakecá, než ona to vykouří, to je čtvrt hodiny. A já fakt měl ukrutnou žízeň, že? A ještě se mi ptá, jestli něco chci, říkám jo, tak mi vem pivo, no.
a čekám na to, vole, půl hodiny tam, pičo, u suchánku, vole. No a pak jsem řekla Sašo. A pak už jsem byl v klidu, já jsem si jenom prostě mi nasrala v tu chvíli, že říkám, tyjo, tak se jde pro mě zapalit a to, že jo, tak to kdyby jsi mi řekla, hele, já si už zapalil, jak jsem si pro něj skočil, že? No, ale oni tam měli hodně lidí a pak to já vím, bylo dost. No. Tak jsem řekla Sašovi, jestli mi podá pivo pro tebe a on tě jel a říká, počkej, mu nějak rozdobíme. No. Ale zrovna, vole, tu fakt jsem čekal, já jsem fakt měl žízen velkou jako svině, že? Tam bylo já jsem spocenej jsem byl, ty vole. A když jsem ti šla pro ten první, říkám, provedeme mu něco. A on, ne, necháme to na zítra. Jo, a druhá flaška už to bylo, že? Vole. Tak já to beru sportovně, ale fakt včera se strefila do špatný situace, kdyby jsi řekl, že jsi byla kouři, já byl v klidu, ale že tam bylo hodně lidí, ale jsem rád zase na druhou stranu, že jsi mi řekla pravdu, ale příště radši, když víš, že si pojď zapálit, tak mi to dones, protože fakt jsem měl řízen jako svině, no. Ale trefí. Co tam už blechtá? No ale tam ta Čupka jak mu vyhrožovala Víťanovi. Ale to nebyla, to byla známá, to si dělala prdel, prosím tě. To je jedno. Tak oni přijdou jednou, oni docela byli jakože stáli mi tam štamgasty každý víkend a prostě, hele jim Lukas, když třeba byla soutěž o třeba ten taxi nebo...
No, tak vem tu cisternu, za to hodit asi tam, budeme jít potřebovat a já ti převezu traktor. Počkej, nepřevezu, ty... Jo, ty bys mohla jezdit s tou balíkovačkou. Já zajedu pro... No to ne. Já ti zajedu s tím na pole a já si zajedu pro tu odvažečku, co odvaží balíky. Protože mi to pomalu táhne ten traktor, ale táhne to. Ale jo, tak chci. Takže prostě je to v pohodě, jo, to je prostě bude den, kdy já hrát nebudu, ale jinak ty 90ky a prostě 80ky už nehraju, to se mi moc nechce. Jo, to už je, si myslím, že na některý lidi moc starý, takže spíš to 90s party, millennium a až po tu současnost, no, hraju. To vím, že 90ky, jo, takže to je úplně v pohodě. Ano. Jo, já se budu se prvně dotankovat. Jo, naše bratrance, říká Saša, vole. Ale Saša byl dobrý včera. Jo, tak zítra, ahoj, já musím to promyslet, já taky něco doma ještě vymyslím. No, já mu na něj taky vymyslím, já mu asi rozbiju pár sklenek před barákem. Ale víš co, ono to aspoň pak rychlejší. Ale jo, že jo, ale nesmíte zase dělat takový hovadně, jo, řeknou, hele, oni, dobře, oni třeba ví, že to nosíš mě, jo, ale někde, kdo tam bude poprvé, může říct, ale oni tady takhle ozdobujou lidem, vole, flašky, tak jako, rozumíš, tak to aspoň dělat tak, ať to prostě ty lidi nevidějí, že? Že si tam děláte prostě prdel ze zákazníků, nebo to. Hej, ale to já hodovuji mochito, já jim napíšu, ty vole. Ne, já to neumím, zapomeň. Tak to uděláte, Ali to udělá. Já vím. Mně se líbil včera, Luke, ty jsi si byl připravit ten a co jsme se bavili. Vole, ale o čem to bylo? To ne, o čem jste se bavili. Já nevím, a já říkám... Ty dojídáš to moje? Já jsem si dala akorát ten salát po tobě. Tak jsi měl vzít ten kousek tej k tomu. To dojí se z toho, nechci, já si jakože večeři dám něco asi, ale... A já nevím, co to bylo. A já mu říkám, no to víš, to já si takhle musím zvejít zahrádku a tohle bych mohla mít záhonek, to si děláš brdy, já říkám, ne. Ale... Jseš normální, proč mu to říkáš? Možná je to pravda. Ale to bylo jako něco, že se ptal, co jsme dělali. A kam jedeš? Ale jo, jenom jsem nepochopil, proč mu říkáš to, co není pravda, ty vole. On pak řekne, no tak on se o zahradu nestará, vole, když to není pravda. Ne, to bylo něco, že ty jsi tam, že ty jsi dělal, ty vole. Ale ty, tak zjiď. Pak se podívej na svůj traktor, jak ho máš zdevastovaný. No tak ono ještě chcípne a nebude ti s ním moc jezdit, tak budeš prdeli, protože budeš muset do servisu. No, že co měla lát, ale more. Ale opečená ta sekaná je lepší teda. To je radost. Tak opečená budeš tím. A, reňaňa. No prosím. Co tady furt je za bordel? No nic, bratranec, teďka tady řešil, co ti bude hrát, že ti bude hrát na ty bratrance. No, kde jsi včera, bo? No, když to včera hrál, že? No, kvůli mě ne. No, ale když ty jsi tam nebyla, tak to co ti je? Já jsem byla zaládníkem. Jo, já potřebuju... Jo, já se neodpojím, ty musíš ke mně nacouvat, já mám úplně chcíplo. Nebo mě tam puste a tam nacouvu. A já potřebuji mě traktor, ty si vezmeš balíkovačku a tady ten já dám pak stranu. No, jo, to známe, lebeďoj, ty. Pak jdeš někam, takže škoda, že sem nejedeš.
No, to není škoda, že si nedáš, škoda, že se mi jede, ale. Jo, Zlato, vypadněte z mýho traktoru. Děkuju. Ano. Já jsem teď napsala Ládíkovi, jestli nám přijde ukázat, jak vypadá vám přidávka. No, prosím. Doufám, že se připojí. No, hlavně tomu dětkovi musíme vysvětlit tam ten tamto. Rončo. Tak jak to, že to je zaháklý? Zlato, už si tam můžeš zajet, jo? Tak seš normální tady to psát, tak ale abys pro ty jahody šel? Takže bych si dal, jak šel, mají do kolika? Do 9 mají v Tesku. No ale tam prodávají ty předtím. Nebudu kupovat, jo, to tam je, víš kolik tam projede aut kolem toho, to bude plný olova, ty to nebudu kupovat. Ty, tam je výpar z Vejfuku a kolem toho jezdí auta a budu kupovat někde u silnice a hody, ne, vole. Co jsi říkal s Dýňaňou? Půjdu do Teska. Ale to je jedno, abych si to stejně zde nekoupil, když tam projede kolem toho aut, to je plný olova, ty vole, ty jahody. No není, já si je tam kupovat nebudu, já si koupím přímo v Tesku. No, tam nejsou, no. Já jsem sice nevěděl, ale... Normálně v Tesku v obchodě koupím, Zlato, ne? No když nebudou mít, tak nebudou mít, že jo, tak napíšu Lukesovi, že neměli, že? Ale že bych ochutnal to jahodový to, že říkala i ty, že by si to dala, že to vypadalo dobře podle fotky, abych si to dal taky, že jo, ochutnal. Miluško, ahoj! Kachlička, dobrý den! To, no, se se přejet. Dodělej si, co máš, dodělej si svoji práci. Jo, já mám času dost, jo. V pohodě, v klidu. No, prosím. Ahoj, Martin. Čau. No, já musím teda pro tu sběračku. No, takže zůstáváš, to jsem rád. Ne, tady to neukazuj. Já bych mohl oslepnout, ale. No, vole, ty to znáš, že jo, cigánský slavnosti. No, prosím. Ukaž gáčům, jak se paří. Ty vole. Další. Dukovany. To má, vole, motýlka. Já taky ukaž tady gáčům na TikToku, jak se paří. Však to můj můj bracha, ble. Ale jo, dobře. Tady je Kachlička, dobrý den! Ty vole, buď normální, děláš reňaně vosku, tak si řekne ten pán, s kým se to baví. No s kým? S politickým občanem. No. Dobře, ale nemusíš dělat cigánu vosku, ne? Já nedělám. Přesně tak. Tady gadžovka moje. No prosím. No.
No prosím. Neříkej mi gadžovka. Neříkej mi gadžovka. Já chytám bronz, už abych byla podobná. No prosím, ta tam je pečená vařená. More, mi dáš na to jenom like? Žádný srdíčko? Však to nevadí, já ti tam na... Čupkám dáváš srdíčko? Co nadáváš každému? Však ty sami taky čubákům dáváš. Žárlivá. Prej pěkný kolak. Jo, děk... No, panína to má... Ta má tak 8. To je dobrý. A to je teprve poledne, počkej večer. No prosím. Jo. To je jako pošta a počta. No počkej, já jsem to vlastně venče nepostala. Tu počtu. Dobře ty. No ty jo, chrapoune. No prosím. Aha. Renčo, máš pak na Messengeru video, to bylo v týdnu, když jsme byli na těch žebrách, tak Vítě si z tebe dělal prdel, jo? Já jsem si dělal z ní prdel? Jo. Ne. Tam byla poštovní schránka, on ale počta, to je kde na mě, počta. No prosím. Haló, co se stalo? Polámalo, ty vole. Jo, jděte do Dža, to říkají u nás práci v kanclu, prej do Dža. My tebe taky! Jo, může, máme to dovolený. No to je radost. No prosím. Však jsem říkal, ukaž chrapounům, jak se tam paří. A to je oslava. To se dívejte, to je oslava. To je co? Jdeme na co? No do sraka takhle dá. No prosím. Takže oni na oslavu. To je pěkný, jo. Nesnáším tě. Tak kdo tam je zas? To je 6 hodin. A? PTU. Hej, Gáčo! PTUová, tak pojďte hrát. Akorát on si
neuvědomil, že mě musí potkávat furt, tak říkám, tak já se tam vrátím, no. Když se stejně nezbalím. No prosím. No vole. No a příští týden teda přijedeš, mám to. Kam? No sem. Nepřijedu, jsem říkal, že nebudu doma. Jak to? Tak si rozsvíť. Ve sraka. No to jo. Brave, dávám dceru, ty jo, ty. Tak to tam bys nás pozval, ne jako tvoje švagrovou. Tak jako to bys nepozval švagrovou a bráchu, jo, to si děláš prdel. Jo. Já, ty? Já ne. Říkej. Jo, to je Bčko. No, už ne. Nebylo by mě. Teď jsi začal, ty vole. S tebou je to marný. Tak dětko, co nám uvaříš? Co by vám měl vařit za týden? Tak by bys taky mohl něco, ne? Dětko, přivezu ti prázdnou krabičku. Já je nevím, bude bojit. Já nevím. Ou. Primarku byl za 400 a teďka s ním bude machrovat, no to mě pose. Teda Primarku v Action. Kde je venku? Na zahradě. No, my jsme ještě ani tu tvojí zahradu neviděli. Prej, dobře ti tak? To je parchant. To je parchant, vidíš to, co si kdeš zahrada. Prej dobře ti tak. Tak a to Vidoj taky mluví. Právě já čekám, ale on se nedostal ke slovu. Tak mlčte chvilku. Tak tady uděláme to. Ty vole, to klouže jako prase. Já poslouchám. No tak nám pověz. Já nevím co, ale vy už mluvíte. Máš kávičku. Jo. Dostáváš. Misky nebo pisky? To dědek nepije. Cože? Ale já ne, ty vole se ti chtěli do sklepa vypít jenom tohle. Ty piješ, je to ne. Proto jsem ti psal to, kde jsem nechtěl. A jo. Tají. Ano. Tady ne, to vynadám soukromí, já nedělám na těch show.
seš úplně nějaký jiný, že neděláme jako Jo, tak si lehni, reni, roztáhni nohy a bude to. Šup sem, šup tam. Prej nevíc svítě, no. Vždycky, když má paňaňa krámy. Manželce. A ti koupí radši obojeka na hubek. Ale ne, tady ti starý. Ale hovnu manželce, prosím tě, tady vlastně k sousedům, k zátranářům. Tak to se zase sejdete ve sklepě a pak budete na sebe hulákat, to je radost. Nesejdeme se ve sklepě, ona za prvé má děti, za druhé i k tomu sousedovi, s kterým má jakoby, takový ten vřelej star. Takže jako, vzala je pase, to jako hledá nejde. Ale už jsi si to poslal sám. Já jsem to psal. Ano, ale taky to máš rozjetý na XY frontách a to ona zrovna nepotřebuje. A co kecáš na těch XY frontách zase na populáři se ty vole? No, pro kec ty se... No včera jsem ti sehnala takovou věc, tak jsi nechtěl. Jo. Jo, takže mi chceš říct, že Renata je ošklivá, ožralá, jo, slepice, že to je. No, tak. To nebudu komentovat. Paňaňo. No, nebo si s ní hodně řeč? No, ale tady včera nebyla, to byla jiná, že? Co tady včera s ní byla? Ale jak tady píšou, Valmoro, nesnáším tě, já ti nesnáším moc. Co ta moje krákorka to neutáhne. No prosím. Jak se tam hádajou? No prosím. No počkej, přes ústní otvor děti dělat nemůžeš, protože Renča... Ne, počkej, to bylo v bravíčku, který dál otázka, můžu otěhotnět, když polikám přítele a tam odpověděl. Jestli můžu otěhotnět, to je píčovina pěkná. No a oni tam psali, pokud si píča, tak ano. Jo? To ano, no. Takže jako... Zase zprostý slova. To jsou vyjmenované popl. Píča pytel pisk, netopír slyšel pil. Píču píchal. Jo. Já, no my ti vymalujeme, ale potřeba bys tak 60 chlapů, který by měli toho hodně a máš vymalováno během půl dne. Víťaně. Mě by zajímalo, kdy vymaluješ ty jako. Však to už je vymalovaný pokoj. Strop není vymalovaný. No není. No. Však to není ani vidět, ani poznat. Si mohl vzít tam se je potřeba to oškrabat. No máme od celou závod co dělat, teda já. Dva dny dělat na bytě od rána. Ne, Renčo, nepotřebuješ, tak to je vymalovaný. Ale tady,
počkej, když máš bývalýho malíře, tak jako... A já za to můžu, že ho mě nechce vymalovat, ne? No prosím. No protože nemá tak vysoký štafle, že jo, záprtek. Záprtek? To není na tebe, to je na druhýho. Ty jsi štrpajzlý. Seník. Tak ale, Reňaňo. Jak jsi měl 2.1, tak už zase nemáš nic. Prej to nevadí. Tady je servis. Tady fakt asi servis. A to je výroba osiva, koupit budovu. Aha, to není naše. Výroba osiva, to se nám bude hodit. Dva roky prej. Nemrč. A co mám všecko dělat? Mám tady vám vážit jako... To bys mohla. ...na nákupy, furt sama, mám tady dělat všechno a vy si budete válet koule? To nevadí. Aha, já nic nedělám. Jo. Prej jo. Co si děláte prdel, vole? Co jsi měl dneska k obědu, Zdeňaňo? Jo. Zdeňaňo. Dva, ale on je fakt brzy, ty vole, člověk mu tady dává merunkový knedlíky, salát, bramborový... Nevyčítej mu to. Vole, a on pak řekne, že ti nevážím. On dítě vypadá zrovna na to, že mu nevážím, no. Merunkový. Ne, jeden den merunkový knedlíky a druhý den bramborový salát a vypřelej řízek. Čistička. Tak jo, takže příště žádný... Jo, prej, ja. Tak ti příště dám ten bodhaj, co si už ještě balíku a palet. Jo, ale my jsme dneska... Máš tak na týden, vole. Když nemusíš krábat, tak... Dojíš, že musíš krábat, no to je jiná věc. My jste tam fakt ty balíky uložili, no prosím. A tak víš, jak to je? Máš čas i přes týden. Radši, když má něco dělat, ale na manželky to občas má půl. No prosím. No o těch budoucích, co ti vyberem? No Náhodou to by bylo, kdy jste byli...
Černo, aby si padný pas zapadal do rodiny naší. To je jako na Reňaňa. No, tak Reňaňa to není. Ale a kolik? On se zbláznil. Tak si ho rovnou odvezete v neděli, ne? A je to, uneseš ho. Tak však je to trpaslík, ne, vole? Ne, to je záprtek, trpaslík je dědek. Počkej, jak záprtek? No, pohádka Čertova nevěsta, tam hrál Mádl a on byl takový mrňavej, ten čertík, a oni mu říkali záprtek. Takže to jméno je záprtek, dědo je trpaslík, Krenča je Jackson a ty jsi cigán. Píču. Dostává paňaňa. Ráno ve tři tvojí vejplatu dostává paňaňa, to souhlasím. No, to jo. Ráno ve tři, díme, proč zrovna ráno ve tři? Protože Vítě, když odehraje, tak... Jo, tak dostává peníze potom, ne? Po skončení akce, ne? Po skončení. Tak říkám, ráno ve tři dostává paňaňa jeho vejplatu, to beru. Na držku, tak. Nebaví mě to. Co? Ten dnešek. Mě taky ne. Tak si vemte léky a buďte dobrý. No, ty si hlavně neber ty moje. Tak jsi nadržený. No. To já mám, když nejseš doma, ty vole, a ty mi to užereš. Když to mám, tak ty si... No, paňaňa. Na sex. Platíš pivo, já ho piju. Tyjo, to je dobrá, vole. Driftovačka tady. No. Já vím. Protože já jsem to totiž poslala do špatný skupiny, jsem to poslala, asi překvíš. Jsem to poslala do baru. Cože jsi to poslala? Že jsem to minule omylem poslala do baru. Ty seš vůl. Ahoj Míšo, ahoj, zdravím tě vás, jak se máš, srdce. Ty vole další. Na sraku. Jak se máš? Na sraku. No, tak to, abych si vyrval to svoje z těla teda. No, tak to nemáš. To je největší srdce v životě. No, to jo. Ale nemyslím jako to, ale tady, no, velký srdce, nebo moc. Žebračko. Míšo, mám letět z tebou asi. No, do sraka tak. Do sraka poletíme. Ale jestli někam letíte a nejste rasisti a berete i bílý, tak já letím taky. To spíš... Říká, jestli nejsou rasisti a berou i bílí. Tak proto říká, protože bez mě seneš. Ty jsi debil. Já mám ještě bílej zadek. No. To jsme neviděli, to jako... Ukáž. Ne, že jo. Dělej, ukáž. Neukážu. Ale ukáž, nebuď posera, já tady na tebe natočím taky kameru, ať to vidíš všichni. Tak dělej nebo ne? Nedělej. No, protože jsi sockovala. Jo, že chceš srdce. Je jako na píču, jo? Vítě, uklidni se, zhovíráš.
výrazama. Plejzo, výrazama. Hned nějakou, ale no tak ovládej se. Já nemůžu, fakt ne. Já tady pak se můžu být. Ty jsi pak nadržená, viď? No prosím. Ne, z pracovního hlediska já se to fakt nemůžu dovolit ovlázit. Já tady nevíš, kdo tě může slyšet. To nevadí. Mně to nevadí, kdo tě slyší. Mně jo. Mně ne. Hlavně, že slyšíme tebe a to mi stačí. Hej, ty fakt dneska úplně bys bojel i dětka, že? No, ale to je jako poslední, protože to je to nejmenší a z toho bych měl hovno. No. Tak až budu trošku utáhlej, tak už tak jenom na sklidnění, víš jak. Jak se směje, vole. No, takže napiš Lukasovi, že za pár nejdu, že tě musím vydat, že se ti splašily hormony. No, jasně, vole. Ty, že jsi mě splašila doma. No. No, prosím. Já nevím, tak co mu je? Nezavřeli ho? Já jsem mu psala v úterý, myslím, nebo kdy to bylo, tak to měl přečtení, ani se neozval, no tak jak už se myslím, že jsem v pořádku nebo něco, tak jako... Víš co? Já vím, ale je to jako špatný, rozumíš? Pojď, tak pojď, ani pojď, pustíme si kam. Hakuna Matata! No, ale umí dobře zpívat. Hezky zpívá. Jakože ten hlas, já jinak tomu nerozumím, co tam zpívá. Nasle. Nasedanou. No vole. A to je v tom Liberci? Ne, prosím, to jsou ty dvě města, co si pletnou. Jo. Jo. A myslela, že jsi měla jít do Liberce na sto? Měla, tam teď dětský jde, pak jde do Jo. Já jsem holkám aspoň poslala kytky, dorta a našim koupili nějaký maličkosti, jakoby sladký a tohle. Tak to měli jakoby, že to měli ode mě na ten dětský den. Akorát Nikolce, že je od rána zvrací. Je těhotno. Ale není. Je, třeba i Honza zapustil. Už jsi takhle protivná a ještě mimino, ty vole. No, protože nemám teďka... Jo, co kouřit, jo. Co kouřit. Nemám koho kouřit spíš. Nebuď nadržená. Jsi horší úchyl jak já, ty jo. Tak řekněte jí to sami. Tady to je radost. Tady,
tak jí řekni, že je nadržená. Tak ono po půl roce, když to nemáš, tak člověk prostě... To máte blbý, no. Souhlasila jste s tím, tak co? No to teda jo. Ne. Jo. Renča taky říkala, že nesouhlasím. No, tak mě nezajímá, co Renča, mě zajímáš ty. Když ti Renča řekne, skoč 20. patra, jak skočíš taky? Když to bude pro dobrovolnictví za světový mír, tak jo. No, z tebe nic nezbude. Tak co mu na to máš? Já musím, protože mám peči různá kdenosti. A s kterým? S tím mým. Tak no, proto se ptám s kterým. Ty si musíš rejknout. Ano. Blízko tebe, blízko tebe. Jo. Se Zděněním. No. Jo, to já toho nakoukám. Podle sebe soudím tebe, že jo? Takže to, to děláš ty, já ne. Ale já jsem zjistila, že žádný, jako by včera, tam nebyl nikdo, no kom bych řekla, že to je hezký chlap. Třeba, víš? Jo, to říkáš teď. Přitom jsi tam slintala, jak... Ne, včera... Já jsem viděl, jak ti šteklíš grindy. No, no, to určitě. No nic, zase se vymodil, mě šoupli za bar. Prej vymodil, co kecáš ty vole, já se nemůžu normálně slušně oblíct. Ne. Aha. Já taky nemám slušný oblíct. Ne, vůbec, na zahradu chodí jak na svatbu ty vole, divnej jde vole, v šatech vole, a teďka tady bude kecat ty, kecko. Kecano. Buď zas dobrá. Prostě asi jsi vzal klavín a... Jo, to si, to já ho nepotřebuju. Na zvýšení libida, ne, se dává. Jo, na zvětšení. Na zvýšení libida. No, to já nepotřebuju. To si může dát libida, ale ne já. Když je to na zvětšení libedy. Libida, ne, to máš... Ty říkáš lebeda, vole. Víš a slyšíš, co tady o tobě říká? Likvido, Likvido, to je skupina Likvido. No, a když prostě člověk nemá chuť, že jo, nebo chlap, nebo ženská, tak, no vidíš. No a takový věci nepotřebuju. No potřebuješ. Ne, paněňa je nadržená jako prase, tak o tom mluví. Žádný, že já. Ale kdo by nebyl, pane bože? No. Tak jako není mi 60. To nevadí. Tak už máš bohužel 60. No, ty už máš tak 70. Je to normální stav? Ano, přesně tak. Je to normální vztah, tak nevím. Ne, vztah, to není normální. Je. Není. Je to normální psychický stav? Ano. Tak čau. No, tobě se to mluví, Renče, když vybírat a máš ještě rande večer. Jo. No, ale nemůžu to tady takhle povíkat, to víš, jako veřejný. To nevadí, na to se vykvákni, prosím tě. Takhle si budeme povídat jako v pátek nebo v sobotu, jo. No, tak to nebude. No, tak to si budeme, to píš, jo, to už je naplánovaný. OK, tak jsem zvědavej. Mám si vzít tanga, nebo ať to máš jednodušší, mám jít jenom na ostro. Renčo, vem nějakýho kamaráda s sebou. Pro koho? Pro lebedu? Ne, pro mě. Proč pro tebe, vole? A my si taky píchla.
tam. Ale pít, no, tak možná prstem do, vole, do hlíny. Neber nikoho, vyser se na paňaňů. Ona mě nebude podvádět tady. A ty mě můžeš. Já tě nepodvádím. Ne? Jo, a kdy? To je jedno, tak bym aspoň nějakého kamaráda, který mu můžu taky ukázat třeba tanga. Jo, já nikomu ukazovat a nic ne, nebudu. Ne, si vezmeš půl renče tanga. Já jsem se říkal, ne, že jestli si mám vzít na sebe, jestli se mám vzít na sebe tanga nebo jít na ostroj, to má jednodušší, no, ale nic. Ale neřekl jsem, že budu někomu něco ukazovat. A to má jednodušší, jako v čem aby to měla jednodušší? No tak jako... Aby se ti dostala na holoubka, jo? Na holoubka, jako holoubka, to je holubice, vole. Však to vypadá jak holub, ty vole. Dětku, no prosím. Na ostro, ne? No. Ty nosíš slípky, jo? Ne, jako chodím na ostro, ale jelikož tam budu spát, tak předtím. To nevadí, to Renča neucejtí, zaboříš to mezi madračky, to Renča neucejtí, to bude v klidu. Přijdi tam bych mohl zapomenout, že jsem na ostro vlastně kluce tam, víš? Nevadí. Aspoň se podpochám. Já chodím vždycky na ostro. No, paráda. Hele, jenom když jdu do tance, na kontrolu, tak si nezapomenu za slipy. Pak nosíš slipky. Tak slípky husy, no, to je jedno. Myslím, že fakt musí slip. Však to je nejlepší, co může být. Jako můj táta nosí slip, já jemu taky 60, tak jako... Ale jemu je 50. Dětkovi. Tak změň, jaký je u vás počasí, ty jo, ten, jo. Jak je počasí, prší. Tady neprší. Prší. Když se mění čas, no. Ne, když se mění, to, aby se o tom nebavili, tak to ještě to počasí mimo jiného. No. No tak dobře, co budeme vařit, miláčku, zítra? Zítra? Já bych si dal ty hranolky se smažákem, nebo si dáme v troubě ten hermelín. Hele, dáme chvilku naložit. Dal bych si se sejrem, jo. No. No, tak řekni Reňáně, jak ti přijde to. Reňánku, zítra mi přijeď uvařit, prosím. Tady holoubka a oříšky. Ty vole, fajna, tady jde nás bombit. Dá si, vo. Hele, Renčo, opřila se u toho holoubek a oříšky. No já se bavím o popelce. No prosím. A čím to navazuje jako popelka, co budeš mořit? No nevím, jsem chtěla změnit v téma, že? Tak mi se to strašně za to smykuje, jak to nabírám. Můj traktor to neutáhne, no. Tak máš bláto, no. To taky. Já mám na všechny čtyři, tam je automaticky, já mám automatickou převodovku, takže tam to je, myslím, že na všechny čtyři, že to valí. Ale že mám moc těžký ten, no, balíkovací ten převozový vlek. A když to sbírám, tak mi to prostě... Strašně jde pomalo a smyká se to. Tak na tom poli je blato, no to je jasný, že se to bude hrabat. Jo, jo. Já mám sběrací vůz na balíky na hranatý. Ten balíkovač je dvounápravový, takže čtyři kola na vlečce. No vole. Já jenom doufám, že to vyjde ten příští týden. Tak vyjde, tak s Lukem jsem domluvený, akorát jdu na ty volby, že? A odpoledne, ale to že... stejně oni tak nějak přijedou, takže tak já přijedu tak ale možná jak s nima. Ale přijeli, aby to vyšlo, víš? Tak musí chtít, když se bude chtít, dobře, stane se cokoliv, někdo oma rodí nebo něco v rodině, fakt důležitý důvody, ale... Tak kdo bude chtět, prostě jak přijede, no. Takže když je to domluvený, tak to tak bude, žádný, že někdo řekne, hele, já nemůžu, já nejedu. Reňaňo, ty už si nedomluvej žádný schůzky, nebo zase nepřijedeš, už tě známe. No, ne, to fakt nebude to přesně takhle to nechte, na to
No, nebo já udělám všechno, protože vám dají v práci výpověď. No ty budou 12 měsíční, protože to budete ještě po převratě, vole. Ono jako křečci jsou dřív, ne? Asi, ne. Ono, ale tak ty to třeba křečci nebyli, tak to je záprtek, vole. Křečky dělá záprtek, no tak to je tak to je, říkám jak záprtek. 3 měsíce to máš na malou kuličku, ne? Ve člověku, tak to je záprtek. Ne, zárodek ty záprtek. Tak zárodek nebo záprtek, to je jedno, to je jedno. To nevadí, hele. To nevadí, vítě taky černý, tak jsem zapadne. Ty vole, nebuď rasista. Fialová. Já třeba vím, kdo, že? Ferina. Ferina je černá, ty vole. No třeba se obarvila, nebo by byla, vole, v moře. No. Ano, dobře, pardon, ani jsem špatnýho neřekl. Tak jsem jenom odpověděl na to, kdo by mohl přijet, jo. Koho bych tady nečekal. No, tak doufám, že na černý vlásky máš. No, jinak jdeš zpátky. Ono se Vítěvi líbí ty černovlásky. Černovlásky a blondýnky, no. No, ne každá blondýna. To dřív, ale teď spíš takový ty brunetky černovlásky, no. No, tak paráda. Tak já ti nějakou vyberu, hele. Tak teda, by se mi jakože líbila, tak ji dohodím. Ty neodjedeš s prázdnou, neboj se. Budeš mít kopretin. To taky. Neboj se, ty budeš vyprázdněné, ty vole. No, ale direkt. To taky. No prosím. No takže máš smůlu. Tak si zase nevrzneš, paňaňo. Jo, tak se spolu aj rozloučíme. Ne, ty? Já ne, já nikam jezdit nebudu. Ne, jak jsem řekla, že si někoho na to najdu a víte, já říká, no, tak to se ale spolu rozloučíme a já mu říkám, ty někam pojedeš. No, to je sakra přehnaný. No to teda nemáš kočku, to je moje kočka. No není, já jsem o ní teďka hodně stará. Jo, hovno. Akorát si dala voda ošetření, nic jinýho. A vodu jí většině dává. Jo, dneska jsi mi dával vodu, já. No, ale to jenom, aby si se ukázal. Jo, já tě taky ukážu asi. Jo. Vidíš to, oni ti to nevěřej. Děláš si prdel. Oni ti to nevěřej. Proč by mi to nežral, když to uvařím? Jako... Pako. Že jo, paňaňo? Jo. No, ty, za blbý keci. Jo. Jo. Paňaňa. No, a
s kým asi? Pojď se, jako máš vanu zas. No, já už jsem jak ve třetím měsíci. No, v pátý, já. Dokonce. To nevadí, tak aspoň jeden z nás je těhotnej. No, jenže mi už aspoň něco je vidět. Vám je aspoň roste to. Už aspoň se vykoukají ruce, hele. No, ruce. No, tak ruka, no. Prst, kráčko, tady to je velikost prstu. Jo, aha. Kterýho, toho tvýho, jo? Ne, palec. No, jasně, vole. Ty jsi blbej. Já jsem blbej, ty jsi tím začala. Aby ses nevyvrátila, dej si pozor. No, víš co, já už trénuju. No jasně, ty máš tak natra, aby ses nepřetrénovala, dej si pozor. Já mám natrénovat. No, ty jo. Tak asi brzo z toho tréninku vyjdeš. Proč? No to jo. Tady svítí celý den. Já si to zakouřím. Už zase? No tak čuráky kouří. Aha, tak já ti to vrátím. Až budeš zase pindat na mě. Až budu moc kouřit. No, tak až budeš moc prcat, tak já taky nebudu kouřit. Tak chápete to? Jo. Ne. Doufám, že jsi vypla motor a ti nechcípne to. To je těžký, je to jako blázen. Takže takhle to je, no. Pajda si šla zapálit. Tady zase nenaberu tohle, to ty vole. No, pojď, šup, super, je další balík. Tak, já jdu to odvíst. No prosím. Ještě toho tady je dost. Furt je co dělat, no, ale bude plný přístřešek. Tak se to poseče znova, tam ta druhá tráva už je taky vyrostla, takže tam tu budeme sekat, řádkovat. No, možná ani nebudeme muset řádkovat. Řádkujeme to do jednoho a pak jenom budeme jezdit. Půjde to rychlejc třeba. Takže tak. Tady ještě toho je dost. Na té cestě to budu muset asi pozbírat. Jinak hrajeme teda na mapě československá mapa. Na konzole nevím, jestli to je, ale na počítač určitě ano, jak vidíte.
jsem to sejmul. Silážní jama je taky z půlky plná. Když budu brát jenom tu jednu. To je seník na pravý straně, jo. Prosím, tam dají sláma vozit, takže tam můžeme vozit slámu. Budeme toho mít hodně, bude to super. Tady pak pokupujeme ty výrobny. To je všechno sice na naší farmě, ale musíme to stejně ponakupovat. Tak vidíte, tady se nám to taky už plní. Zvedneme to. Tady se nám to šprajcne, zvedne nás to trošku nejspíš. Ano, to jsem přesně čekal. A, ty už se tam doplnili, super. Musím ukončit vykládání. Jo, ten už jede nahoru. Tady já se vytočím pěkně, úplně na pána. Tak já se tam skočím podívat, kolik toho tady máme už navezanýho. Věděl, že to tady v tom, že to je bezkolizní. ...56. To se vende úplně na pána. Tak jo, tak valíme dál. Dáme ještě chvíličku tomu a za chvíličku už budeme končit, bohužel. 2 hodinky s vámi utekly strašně rychle. Hodinka, to snadné, já si myslím, že 2 hodiny už hrajeme. Tak bys ho vojela, viď? Co před tebou neuteče na strom, to vojedeš. No ale jo. Mít remču blíž, takže je to úplně jiný život. Jo, dali byste si oboustranným. Jsi fakt nadrženej, ty. Já nebo ty? Já si tě dneska budu fakt hlídat, ale jako. No ty si hlídej. Ty se hlídej, ty si hlídej po hlas sama sebe hlavně. Nemáš doma? Dám si no něco. Já si tam dojím, jestli si tam nechá ten kousek, toho dám si trošku tý a nebo s rohlíkem si to dám jenom. A jsi nekupovali i ten salát, až jsi byl ten náš? No. Tak já stejně ukončím nahrávání za chvilku a... Dva plátky a ten kousíček ti dám zlato. Jo, okej, okay, no dobře, děkuju. Máš tady rozdvojku někde, prosím? Nemám, ale ty jsi měla někde rozdvojky, nebyli tam v uhlech v pokoji? Není. No, tady nějaký rozvojky byly, ale není něco, není v tom, v nářadovně tam rozvojka nějaká. Jo, chceš.
jdeme. Však tam mají rozdvojky, ano. Píču, já mám tady to. Tady mám připojený to domácí kino. Na zlásku, když tak no, ty už jsi hotová, dvě, ani jsem tam nemusel jít do kuchyně. Tak já radši tam musel i půl hodiny, než abych pak šel za dalších 10 minut znova. Snažím se vyprázdnit co nejvíc. A stejně vidíš, že jdu 4x denně pomalu. Paní Janánku. Jo. Já to strašně klouže. Dám ti ten domácí salát. Jak chceš, dobře. Co je o tobě za to? Ahoj, Moniko, ahoj, Monču, ahoj, jo, čau, ahoj, Moninko, ahoj, čau, ahoj. Cože? Co jsi říkala nyní? Mohl, ale to bys... Že on měl strach, vole, aby nespadl do toho vajíčka, víš? Je malej. Ne, on by se cítil zostudil, že něco dělá, víš? Od prdlačky. Hele, už tě znám nějakou dobu. Týden a to ještě s cestou. Ty vole, já znám dětka díly jak tebe a Renču. My jsme vlastně Renča chodila k dětkovi původně. Jo, to má normální. To není prostě zbytek ještě to, jak byla nadržená, jak jí tam káplo do toho mikrofonu. Na nabíječce. No prosím. Ale říkám, že tebe znám díl, jak s tebou se znám vlastně dětku nejdýl. No prosím. Protože Renča chodila k tobě, tam poznala mě a Víta se k nám pak přisral. Nepřisral jsem, tak náhodně chodil, protože jsi tam někomu stěžovala. Jak seš prdeli s penězma a tak. No a ty seš můj rytíř, co jsi mi chtěl zachránit. No, a to mám za oplátku všechno. Teďka musím si pojít za bar, aby to... Já jsem chodila, Míšo, nejdřív k tobě. Jo. A víš, ty jsi se přisrala k nám a pak se k nám přisral Vítě. To tam byla ještě, Ferinka tam byla. Když jste tam byli, tam přišla z toho a pak jste se přece vraceli, vlastník tam přišel se mnou. Počkej, Ferča přišla s tebou, ona měla, my jsme ji neznali. Tak to já nevím, že jste ji neznali, že jo, jenom říkám, jak jsme se tam sešli, já, ty, vlastník a to bylo večera, Ferinka a Renča. No, ale Ferinka měla ve stejné. A prej musel ses taky ještě vrátit, zpátky, no zpátky na stream, že se si taky vrátil, že jsme tam pak něco valili a to byla prdel tenkrát, no. Byl nejkrásnější den v
No, prosím. Jsme se zasmáli, jak jsi viděl, no. Jo. Já jsem přišel z odpole, já budu jezt u stolu, se mi to nedá vyzvat to. Nebudu, já budu jezt u stolu. To bylo přece... Děkuju. To bylo přece... No první, co bylo, tak jsem ti řekla, že vypadáš jak Gargamel. Miško, mi normálně připomínáš... Gargamela! No, ne. A Speedyho vítlem největší, jo. Říjem listopad. No, a v listopadu už se mi sáčkovala do bytů. No, prosím. Protože ty jsi chtěla, ať přijedu, že se chcete vidět a dáme to, tohleto, já to uložím. Ne, protože mě tě bylo líto, že slavíš Vánoce sám. To mi nevadí. Ty jsi říkal, já už slavím Vánoce sám. Však já to neřeším, no ano. Říkám, a ty nemáš jako ségru. Ne, já už to neřeším. Ne, já jsem adoptovaný. Dávám pauzu, jdu se najest. Já sám.
tak jsem tu asi zpátky. No ještě udělám jedno kolečko. Co vzdycháš? Já jdem za chvilku na Thunderball, no. Paní Ňánka jde vydělávat těžký peníze. Tak ale. Jo? Tak dobře. Tak se ještě můžeš vrátit. Tak nic jeho ti nezbyl, jsi to chtěla všechno stěhovat sem. Tak při tom balíkujte, nebo už nebudete jezdit? Budu, ale... Já se jenom ptám, tak jako jestli to mám uložit a vypnout a dodělá se to potom. Jako... ještě nějaký balíky. Chcete vidět, jak se paní Ňánek čančá? Ale já jo. Dostáváš. Tady už žádný balíky nejsou, takže musíme... Počkej, až to paní Ňánek tady potom. Nejsou. To je jedno, nech to bejt. Já to uložím a můžeme to. Tak jo, v dalším videu. Zdar.